Nazdar lidi, tady je váš Black Dog a dneska budu natáčet video na téma, jak si udělat svoje intro. Tak jdeme na to. Musíme si zajít na internet, já už jsem mluvil na to flexpress.com. Musíte si zajít normálně do vyhledávače, dávám to do popisku videa, takže se nebojte. No, první, jak se tam zajdete, musíte udělat. Zaregistrovat se. No, já už tady jsem, bohužel, takže musíte se zaregistrovat, přihlásit a vlastně vás to hodí tady na tuhle stránku hned. Tady na tuhle. Kdo by chtěl platit vlastně za intra? Jen nějaký bůl, že jo? I když tady jsou pěkný intra, některý. Ale to je jedno. Prostě si zajedete na šablony zdarma. No, máte tady nějakých 9 těch intr. Takže si dáte, já jsem už dal tady to. Já se podívám tady na tohle, jak vypadám. By mohlo taky vypadat. Jo, nějak takhle, ale dám třeba tady to ice pen. Jo, já dám tady to. Takže si dáte normálně next. No jdeš to je docela dlouhý, ale to je jedno. A nebo ne. Nikdo nechce tak dlouhý intro. Tady to mám kolik. No to je docela takový jako. Jo, to dáme další. Když to není nic jako extra, ale to je jedno. Dáte unconfirmed heading, have read the instruction. A dáte customize now. No, jsme tady. No, tady ten top line, tady to, main title, jo, to je top line, main title, bottom line. Já napíšu třeba black. Dog. Brown dog. Tady napíšu červený. Tady napíšu presents. Teď si tam dáme nějakou hudbičku, já si tam dávám pořád, jak to vidím. Tak máte V3 to holiday, to digital age, tam nemáte nic, holiday se máte Christmas a který, ani nevím, to nějaká krajina. Tady vlastně máte různý takový máte tady blues, corporate, reply, dance, hip-hop, new age, pop, no more, romantic a what. Já si dám vždycky hip-hop nebo pop, nebo tak dance. Tak já nevím, dáme tam chillit out. Jo, dáme tam chillit out. Tak dáte, přesunete tu sem takhle a dáte select. A máte to tam. Tak, dáte preview a dáte please order. A dáte yes. Teď se vám to tady vlastně bude takhle extrahovat. Dáte view my orders. Tak. Aha. Já už tady třeba nějaký udělaný mám. To je na objednávku, ano, protože to je tak málo tím pádem, objednávka. A dáte klikněte zde pro náhled. Vlastně vám to takhle zobrazí. No, vidíte, takhle to nějak vypadá. I s tou hudbou. Tak, potom dáte, když si teď stranu na YouTube dáte to více možností a dáte stáhněte SD. To vám ještě přijde takový ten e-mail s tím kódem, jak se to jo. Ale vy si dáte takhle, na tohle si kliknete, tady to dám dolů a uvidíte to už celý hotový.
Jo, takhle to nějak bude vypadat. Počkejte, já to dám tu velkou od začátku. No. Tak počkejte, ono to dojede. Tak. Vidíte, takže takhle nějak to bude vypadat. No, doufám, že se vám tady to video líbilo, bylo pro vás užitečné. Dejte like, dejte koment, hlavně odběr. A čau.